Podporuju sociální demokracii. Jako vědkyně a lékařka proto, že sociální demokracie bude rozvíjet vzdělanost, vzdělávání na školách základních i vysokých, že bude podporovat výzkum a to základní výzkum i inovace. Jako lékařka především proto, že prosadí reformy ve zdravotnictví, zabrání například privatizaci nemocnic. Jako senátorka jsem přesvědčená, že bude provádět sociálně citlivé reformy, že zajistí zaměstnanost, zvýší zaměstnanost, že bude podporovat i podnikání, zvláště v českých firmách, a že se postará o to, aby se zabránilo rozkrádání státu a že zabrání korupčnímu jednání. Myslím, že je důležité, aby sociální demokracie získala silný mandát, aby mohla tyto reformy ve volbách a po volbách prosadit.